chodí zemí rád, jsem všude doma. A různé lidi všude potkávám. I když někteří jsou dobří, ní za moc nestojí. Je podstatné, že nikdy nejsem sám. Povídám si s každým, koho potkám. Mám všechny lidi stejnou měrou rád. Chodím zemí dál a doufám, že mi lidé rozumí. A tak říkám vám, co víc si můžu přát. Kousek lásky stále nosím sebou ve všech písních svých. Nikdo z vás se dávno neptá, co jsem zač. Každý ví, že se umím smát, kde chtějí slyšet smích. A pláču tam, kde na místě je pláč. Tak. Přeji vám všem, přátelé, krásný středeční večer na naší středě ve středu. Je to vlastně jeden z večerů, který vnímáme jako takovou přípravu na čas Velikonoc a já jsem velmi vděčný, že vás dneska mohu přivítat na takovém malém medailonku nebo minikoncertu, písní a povídání našeho vzácného hosta, kazatele, lektora rodinných vztahů, mého bývalého vedoucího mládeže, vzácného člověka Radka Jončyho. Radku, vítám tě tady mezi námi a moc bych si přál, aby i ty si se cítil hezky s námi, tak jako se my cítíme hezky s tebou. Já totiž se musím přiznat... Večer. Dobrý večer. Já se musím přiznat, že je pár lidí, kteří významně ovlivnili můj život. A jeden z těch opravdu významných v mém životě je právě Radek, který pro mě, když mi bylo těch 15, 17, 18, tak to byl pro nás ikona. Chtěl jsem zpívat jako Radek a kázat jako Radek a být jako Radek. A nikdy by mě nenapadlo, že budu kazatelem. Naštěstí se to nepovedlo. I když jsme vedle sebe byli vždycky jako Tom a Jerry, nikdy mě nenapadlo, že bych někdy byl kazatelem, byl v Praze a že bych si Radka pozval jako hosta. Možná bych jenom rád úvodem ještě řekl, že původně tu měl být Jindra Černohorský, písničkář, kterého máme rádi, ale žel měl dneska zdravotní indispozici, takže jsme v poledne se domluvili, že to nepůjde a já jsem velmi vděčný Radkovi, že když jsem mu zavolal, tak byl právě na kapačkách, možná nám k tomu řekne něco více dneska. No a říkal, za hodinu ti řeknu, jestli večer něco nemám, jestli bych mohl, takže jsem moc rád, že Radek dorazil. Tak, konec mého mluvení a já bych rád vždycky se Radka na něco zeptal a potom by nám Radek zaspíval. Takže, Radku, moje první otázka na tebe, Radomír, to jméno samotné hovoří o tom, že máš rád mír, rodiče měli nějaký důvod, proč ti dali zrovna takovéhle jméno, mohli by si být klidně Radek nebo Radim. Kdybys nám něco měl o sobě říct, vždycky to začíná v rodině a já už jsem těch vyprávění mockrát hodně slyšel, někteří z nás také. A co bys nám řekl ze svého dětství, které tě nějakým způsobem formovalo? Nevím, jestli měli rodiče nějaký záměr. Oni se dohodli, než máma jela se mnou do porodnice, že budu Radek. A táta pak tam někde hlásil jméno. A máma pak se zděšením zjistila, že nahlásil Radomír. A tak už mi to zůstalo, ale musím říct, že mi tak nikdo neříká. jenom moje tchýně, a to, když se naštve, tak řekne, Radomíre, to už vím, že přituhuje, a jinak mi tak říká můj kamarád Jirka Beneš, se kterým kdysi, když jsme spolu bydleli, tak jsme si říkali, on mi říká Radomíre a já mu Jiří. Ale jinak jsem Radek a všichni to mají popletený, nedávno mi všichni přáli k meninám, tak jsem byl rád, ale Radomíra nebylo, bylo Radka. Tak to je jenom tajemství mého jména. A když vzpomínáš na tatínka a na maminku, já jsem měl tu čest, že jsem tvoji maminku, Andělku, potkával, ano, roky patřila k vaší rodině, teď už je na lepším. Když vzpomínáš na rodiče, co vnímáš, že u nich bylo pro tebe inspirativního? Táta měl hrozně moc rád děti. Rád děti, hrozně, to je blbý slovo, prostě byl v tom dobrý a uměl to s námi, náramně. A to, jak si jsem asi podědil, takže miluju děti, jsem s nimi rád a jeví se mi, že jsou rádi se mnou. A to nejenom ty cizí, ale teď už i vnuci, takže to je vzpomínka na tátu. A nejenom děti jsou rádi s tebou, já jsem taky rád s tebou. A když jsem byl mladý člověk, jsem byl moc rád s tebou. A maminka? A maminka byla ostrá žena ze Slezska, bych řekl. Tam jsou všichni razoviti. Zpívá jeden písničkář a máma byla přesně podle té předlohy razovitá. Samostojící, měla vždycky svoje vlastní postoje, svoje názory, nesrovnatelná do latě s ostatními, nebála se vyjádřit svůj názor, byla ostrá, ale zároveň měla zlatý srdce. A to museli lidi postřehnout, mohli lidi postřehnout, až když déle s ní komunikovali. Takže na začátku respekt a pak velký vztah. To byl osud nejenom mnoha lidí kolem ní, ale i můj. Takže táta byl takový ten, který se pomazlil, máma lepila pohlavek, ale žili jsme spolu vlastně 60, necelých 60 let, těsně před tím, než měla oslavit 90, tak zemřela. A můžu říct, protože jsme s náma bydlela v jedné domácnosti nějakých 30 let, po smrti táty, takže mi nesmírně chybí. Dobře. Radku, děkuji. My tím, že bydlíme v bytě, kde kdysi Jončovi bydleli, tak tam, kde bydlela maminka, tam máme teď sklad. A já si na ní vždycky vzpomenu a řeknu si, no jak tady ta maminka bydlela a vždycky byla taková spokojená, taková hodná, tichá, vůbec nevypadala jako... No moc tichá nebyla, no, ale... Když jsem tam byl já, tak nevypadala jako razovita, ale dost rodičů, těšíme se na další píseň, jaká to bude, Radku? Ten pokojíček to byla špajska. A ona, protože byla dost velká, ale moc ne, si to vybrala, že tam chce bydlet a říkala tomu důvěrně hrobka, že si už zvyká, ale jinak jí byl plnej byt. Někde v dálce cesty končí, každá prý však cíl svůj skrývá. Někde v dálce každá má svůj cíl, ať je pár mil dlouhá nebo 1000 mil, veď mě dál, cesto má, veď mě dál. Vždyť já tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má. Chodím dlouho, zpívejte se mnou, po všech cestách, všechny znám je, každá má svůj vlak. někde dívky, které jsem měl tak rád, díky brácho, žáru bývá, hned za samý chlad, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má. Chodím dlouho po všech cestách, všechny znám je, jen ta má mi zbývá. Je jak dívky, co jsem měl tak rád, plná žáru bývá, hned za samý chlad, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, žít tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má. Pak na patník poslední napíšu křídou jméno své a pod něj, že jsem žil hrozně rád. Písně mý, co mi v kapsách zbydou, dám si bandou cvrčků hrát a půjdu spát, půjdu spát. Veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť já tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, cestu má. Pavel Bobek. Tak, děkujeme za díky druhou za spolupráci, píseň. Tak bych si to představoval, prosím vás. Já nejsem žádný koncertní mistr. Kdyby tady byla moje žena, už by to bylo o dost lepší. Tohle ten recitál, jak to Vašek nazval, ale jinak já spíš si radši povídám s lidma a zpívám s lidma. Takže když se přidáte k některým písničkám, které budete znát, budu jenom rád. Tak. Dobře, nejsi mistr, ale velmi mi dělalo dobře, když mistr nevěděl druhou sloku a mohl se mu ji napovědět. Můj okamžik slávy. Radku, mluvil jsi o cestě a tady jsme v Domě Božím, je tady citát z písma. Jak se, Radku, stalo ve tvém životě, že se víra tvých rodičů stala tvojí vírou? Vírou osobní, vírou, která byla tvým životním vyznáním. Ještě se vůbec neptám na to, že bys byl kazatelem, nevím, jestli jsi chtěl být kazatelem nebo ne, a to bude moje otázka další, po další písničce, ale jak se víra stala tvým osobním životním vyznáním, nasměrováním, prostě tvojí? To, abych byl kazatelem, chtěl můj děda. Měl jsem úžasného dědu. Ten druhý byl taky fajn, ale ten, o kterém mluvím, ten byl dokonalý, protože zemřel, když mi bylo 6 let, ale já si ho pamatuju naprosto výrazně, protože se nám jako vnukům obrovským způsobem věnoval. A to byl dědeček od Andělky nebo od Andělky táta? Od Andělky. A tenhle ten člověk byl, jak to říkáváme, hluboce věřícím člověkem. Byl bača, vyrostl s tátou na horách, byl sirotek, máma zemřela, když se narodil a s tím tátou vyrůstal v těch Beskydech, nahoře Ropičce, kde táta pásával ovce jako obecní pastýř a tam na těch horách asi měl tomu Pánu Bohu blízko a ten těžký život těch bačů, to všechno asi přispívalo k tomu jeho životnímu nasměrování, takže když potom dospěl, tak se stal věřícím člověkem, odešel z těch hor ke svému velkému zklamání. Táta prostě trval na tom, že nebude pastýřem, že se musí vyučit pořádnému řemeslu, aby už nedřel bídu z nouzí jako on. A tak odešel dolů do Českého Těšína, tam se vyučil pánským krejčím, stal se mistrem krejčovským a vlastně to bylo tak, že on, jak lidé k němu chodili jako ke krejčímu na zkoušky, tak vždycky tak dlouho je zval, dokud jim nevysvětlil, o čem ta jeho víra je. A tak se stalo, že v Českém Těšíně, kde byl strašně dlouhá léta starším sboru, asi 25 let, tak tam přivedl jako krejčí do sboru spoustu lidí do církve a tam takhle fungoval. A vždycky si přál, protože mu bylo hrozně líto, že si rovnou ty lidi nemohl sám pokřtít, že pak to vždycky přijel kazatel, že jo, který na to měl papír, ale jinak to bylo všechno jeho práce a tak si říkal, kdybych já tak měl syna a on by byl kazatelem. A ten sen se mu splnil, syn byl kazatelem, byl strašně hodný, i teda syn nebyl kazatelem, syn byl vzorným dítětem a strašně dobře se učil ve škole a táta už prostě viděl, jak ten syn bude kazatelem a on v těch 50. letech, kdy bylo strašně těžce vystudovat, sám v podstatě se dorval k tomu, že se stal na tu dobu tenkrát a na ty křesťanské poměry, protože to se nestávalo, on se fakt vypracoval a stal se inženýrem přes geologii a odešel na Slovensko, kde se stal hlavním inženýrem zdravotních vod Středoslovenského kraje a víru v Boha opustil. A ten děda to hrozně těžce nesl a tak se věnoval mně a bráchovi a snil, že třeba to vyjde v našem případě. Zemřel, když mu bylo 60 let, to znamená tolik, co mě teď. A ten jeho sen se bohatě naplnil, ty jeho modlitby byly vyslyšeny, protože jak brácha, tak já jsme se stali skutečně kazateli. Takže to přisuzuju dědovi, že jsem kazatelem. A zpátky k mé otázce, já tě nepustím, Radku. Jak se víra stala tvojí osobní vírou? Protože i když jsi měl úžasného dědečka, miloval si tatínka, maminku Andělku, není to přirozené, že, nebo automatické, že člověk se rozhodne pro Boha? Jako vyznání svého života. Víra není přenosná, že by se dala zdědit a podobně. Dokonce si ani nemyslím, že to je o tom, že by člověk mohl jako tu víru nějak předat, i když se snažíme ze všech sil, ale pořád víc, jako že se snažím, jak se svými vnuky, tak s ostatními dětmi už léta, tak si myslím, že to není tím, že ten človíček musí fakticky tak nějak k tomu dospět sám a se mnou to bylo tak, jak to teď říct stručně, že já jsem byl vozděn do toho sboru, do té církve v Havířově od malička a tam se nám nesmírně moc věnovali, tam jsem se naučil zpívat, recitovat a tam v podstatě v té době v tom Havířově se stalo, že já jsem vždycky vyhrával v různé soutěže, recitační soutěže, pěvecké soutěže, vždycky jsem postupoval z toho školního kola do městského, z městského do okresního, jo. A skončilo to vždycky maximálně v krajském, protože další kola byla v sobotu. A to já chodil na bohoslužby. Ne, že bych musel, ale mě to nesmírně bavilo chodit do kostela, do sboru, protože tam to bylo perfektní. Tam jsme měli klub Pathfinder, tenkrát jsme tomu říkali stezka písmáka, a neexistovalo, abych šel v sobotu někam jinam. Jo, to mámu zvali na městský národní výbor a žádali, aby mě pustila do těch vyšších kol a ona říkala, mu řekněte, on nechce. Takže jsem byl takový malý náboženský fanatik, ale jak říkám, nešlo o víru, šlo spíše o to společenství, které jsem miloval. No a pak v 8. třídě došlo k tomu, že onemocněl hoch, který měl školu naši reprezentovat v Puškinově památníku. Já to věděl, že to tam je. Tak protože já jsem byl jinak vychováván dost antikomunisticky v tom společenství a tím pádem i antirusky, ale my jsme měli učitelku, která byla z Leningradu a byla to mladá holka, která se vdala do Česka, přistěhovala se do Havířova a šla učit na základku jako rodilý mluvčí, šla učit ruštinu a my jsme byli jako kluci všichni do ní zamilovaní, protože byla krásná. A učili jsme se jako děs a ona taky nás učila úplně nevšedně. Ona nám pouštěla pohádky, zpívala s náma písničky, recitovala s námi básničky, no a vypiplala si kluka, který nás měl jako školu reprezentovat, onemocněl a já jsem měl být řešením a já jsem ji vyhověl, naučil jsem se a postupoval. Školní kolo, městské kolo, okresní kolo, krajské kolo a stop. Československé kolo a vyhrál jsem Puškinův památník. Oh. A vyprávím to z toho důvodu v souvislosti s tvojí otázkou, že tehdy to bylo takový 15 let, že jo, a já jel do Alma a ty na všesvazový festival zájmové činnosti, lítal jsem letadlem Praha, Ostrava. To bylo něco, mě to bavilo náramně. Já zaspívám písničku, kterou jsem složil, jo, to bylo k básničce o obléhání Leningradu, jak tam vyhladověli ty lidi a tam si Táňa Savičová, dívenka z Leningradu, psala deník, do kterého si zaznamenávala, kdy kdo z jejich příbuzných zemřel. A ten deník potom sloužil při norimberském procese jako jeden z hlavních obžalovacích dokumentů těch nacistů a ona tehdy do toho deníku napsala a stála z a dna Táňa na konci a pak už nic. A když ta dlouhá báseň, kterou jsem recitoval, vrcholila tím, že zemřela maminka, tak to tam chtělo něco takového, jako ještě na city víc. A tak jsem složil písničku. Davno li pěsni ty mě pěla, nad káli bělju nakláňás, no время птицей пролетела, и в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори до звездной полночи, до самой. Мне снова детство подари. Минуты сказочные эти навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград na světě. Не песня тихая твоя. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой. Мне снова детство подари. Доволен я своей судьбою, того, что прошлого не жаль. А так мне хочется порою вернуть безоблачную даль. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой. Мне снова детство подари. No. A ruské delegace plakaly vždycky, když jsem účinkoval někde. A když jednou byl závěr měsíce československo-sovětského přátelství, tak jsem od jedné soudružky z Moskvy dostal kytici rudých růží, 50 jich bylo. Tak to jsem tam předal té své učitelce ruštiny a tam si mě všimnul mistr Holub, to byl jeden z takových výrazných českých herců, který už dneska nežije, ale on tehdy, ten mistr Holub, učil na konzervatoři obor hudebně dramatický a potom koncertem československo-sovětského přátelství za mnou přišel a říká, tebe chci na konzervatoř, otvíráme ročník, ty budeš herec. Tak jsem si říkal ojojoj, a protože tehdy jsem měl problémy, že jsem musel přejít ze Znojma z zahradnické školy na gympl, protože jsem byl churav a křehký, malý. Ty jsi byl na zahradnické škole? Já. A vybrali mi v tom Havířově gymnázium Rudé armády matematicko-fyzikální větev. A z toho jsem byl fakt na větvi. A tak, takhle ta nabídka přišla jako z nebe. Tak jsem říkal doma, že budu hrát jenom slušné role v pohádkách prince a že chci na konzervatoř. A naši byli docela takový moudří, že řekli, tvoje cesta, zvaž, ale uvidíš, no. Jenomže pán Bůh zaúřadoval takovým zvláštním způsobem, protože já, i když jsem byl teda mistra Holuba, protekční dítě a vypadalo to, že bez problémů jako budu přijat, když to chce konzervatoř, tak mi přišlo, že nejsem přijat pro velký počet uchazečů. Nikdo mi nevysvětlil, co se stalo, prostě všichni se stáhli. Moje učitelka ruštiny vystoupila z komunistické strany, to jsem ještě tak jako zaregistroval na protest vůči tomu, že jsem nebyl přijat. A já jsem putoval na gympl, na matematicko-fyzikální větev, ze které jsem byl fakt na větvi a kde jsem prožíval těžké chvíle. Potom dodatečně jsem se dozvěděl přes učitele, který mě učil recitovat v první už třídě, se mě ujal pan doktor Koziorek, si pamatuju ještě jméno, a on byl otcem ředitele Ostravského divadla. A tehdy si zjistil, že vlastně šlo o politický tah, protože oni si tam na krajském odboru školství zjistili, že jsem dítko náboženských fanatiků, jak to označili, a řekli, že na ideologicky tak náročný obor nepotřebují takovéhle dítě. A Radku, a to pořád souvisí s tvojí cestou k víře. A to pořád souvisí. Radek má příliš moc historik, příliš bohatý život, tak abych tě udržel v té lince. A už se blížím k cíli, protože tehdy to zlomilo moji takovou nějakou jako víru dětskou. Přestal jsem chodit do společenství církve, do toho sboru, kde jsem vyrůstal a kde jsem byl vždycky tak rád. A začal jsem se potloukat po diskotékách, po hospodách s klukama z Gimplu. A tehdy to, co mě pomohlo hodně, bylo, že brácha jezdil na vandry a zkusil jsem jet jednou s ním. A na těch vandrech to přece bylo jiné. A teď je to ta poenta, protože tam na jednom potlachu trempském v Beskydech mi kluci říkali, hele, tam ten chlap u ohně, jak leží v maskáčích a kanadách, až moulá slámu a pospává, tak to je farář. A já jsem zíral, co to je, jestli to je přezdívka. On říká, ne, to je fakt skutečný farář, byl s ním popovídat, tak jsem šel. A on to byl skutečný farář, dokonce kazatel církve adventistů, který nastoupil do havířovského sboru jako kazatel, jmenoval se Jaroslav Šlosárek a tehdy jsem v podstatě přes vandry s ním a pobyty na Černom kameni, kde jsme na Fatře vedli dlouhé debaty, tak tam se stalo, že vlastně už to bylo o víře jiné, které on mě přivedl svými úvahami, a tak jsem se rozhodl, že chci dělat to, co dělá on. Nastoupil jsem na Komenského evangelickou bohosloveckou fakultu v Praze a stal jsem se kazatelem a od té doby tu práci dělám. A už končím. Děkujeme, Radku, a těšíme se na další písničku. Když jsem byl u těch slaďáků s mámou, tak mám ještě jeden slaďák. Ona se mezi tím kytara rozehřála. A přitom nevím, jak vy, já jsem si všiml, že má Radek novou kytaru. To jsem u tebe ještě, Radku, neviděl. To by byl taky příběh. Ale teď, pokud jde o mého dědu, jak jsem ho citoval, toho Horala, který musel opustit hory, tak on mi každý večer před spaním, když jsem u nich přespával, u dědy s babičkou, tak mi zpívával tu písničku. Gurálu čiči nežal odchočiť od strun ojčistých švierkových hlasov i hal i tých potokov přežistých Gurálu čiči nežal Gurálu vracaj do hal Gurálu čiči nežal Gurálu vracaj do hal. I Gural, jak dziecko płacze i łzy rękawem ociera. Dla chleba, Panie, dla chleba Ty góry porzucić trzeba. Góra luci veličině žal. Burálu vracaj do hal. Burálu veličině žal. Burálu vracaj do hal. Rozuměli jste trošku? No, já právě jsem nerozuměl, chci poprosit o překlad. Rozuměl někdo z vás? Já jsem ani nerozklíčoval ten jazyk. Luděk rozumí jazykům nevypravitelným, Slezáci říkají, že takhle se bude mluvit jednou na nové zemi, když Pán Bůh obnoví zem, tak Slezsky. Tam se zpívá o tom, že ten horál musí opustit hory, to je ten dědův příběh, že jo, a odchází a utírá si rukou slzy, protože kvůli chlebu, Pane, kvůli chlebu musím ty hory opustit. A je mi to hodně líto. No a ten děda mi to tak jako zpívával a to dneska to prostě v té hlavě je, takže říkám, že jestli chceme nějak děti ovlivnit, tak buďme pro ně čitelní. To je to, co já jsem věděl. Děda věří v Boha vždycky, když mě uspával a já jsem se třeba pak ještě v noci probudil, on ještě klečel u postele a tak měl ruce sepjatý, že mu až ty konečky, takhle si pamatuju, bělely, jak se úpěnlivě modlil. A jinak s ním byla hromada legrace a zpíval. A to stačilo na to, abych se stal věřícím a kazatelem. A do celého života to máš v sobě, vidíš? Jo, jo, je to tak. Se těším, až se jednou s dědečkem potkám. Tam jinak si moc nepamatuju, snad mi i vysvětloval zjevení Jana, ale to už jsem nedal. A kdo ví, jak by to vysvětloval dneska. Radku, mám ještě dva okruhy, u kterých bych se rád chvilku zastavil. Ten první je právě o tvém životě kazatele. Co vnímáš, že ti víra dává a co ti kazatelování dalo a co vnímáš, že ti víra bere a co ti kazatelování vzalo. Vím, že zase s tvým životním příběhem je to na 3 hodiny, ale přesto bych rád, než potom budou ty, ten poslední okruh... Já hodně mluvím, abych nemusel tolik zpívat. Víš? Rodin, ano. No. Co vnímáš, že práce kazatele nebo služba, poslání ti dává a bere? A možná i víra, co ti dává, jestli také něco bere? Víra u mě, díky tomu, že byla od malička, i když tak jako dětský a muselo se to nějak přerodit do té dospělé podoby, tak tam nějaký zlom asi nikdy jinak nebyl. To prostě bylo úplně normální, že slunce svítí a Pán Bůh je. A že si s ním povídám, že s ním vstávám a léhám. Prostě úplně normální. Já si nedokážu představit, že bych smýšlel jinak. A je to strašně fajn mít otce, jak ho vnímám. Když mi táta odešel, tak mi bylo docela málo let a strašně mi chybí dodnes. Takže když mi ten Pán Bůh zasupluje otce, je to moc fajn, když mi zasupluje přítele, to všechno nabízí. Přítel je ten, kdo o tobě všechno ví a má tě stále rád. Takže bez velkých frází prostě součást života, který by jinak asi byl o hodně chudší. A takhle je smysluplnější, lepší. No a kazatel, když už to ten děda chtěl a když už za to modlil, Jerry Šlosárek tak nějak nasměroval, pak si myslím, že zase já si po těch x letech, kdy už v podstatě to končí, blíží se starobní důchod, nedovedu představit, že bych někdy dělal něco jiného než kazatele. I když teď pracuji v trochu jiném zařazení, mám na starosti rodiny v církvi. K tomu se dostaneme ve svém posledním vstupu, ano. A kdyby si měl říct, na té práci kazatele, to bych vám doporučoval. Tohle je na tom to nejlepší. Co by to bylo, Radku? Kolego. Mně, když se lidi ptají na moje koníčky, tak vždycky říkávám, že práce kazatele je pro mě úžasná v tom smyslu, že při ní už desítky let můžu realizovat všechny své koníčky. Takže rád povídám a mohu kázat, mohu přednášet, rád čtu, abych měl o čem povídat a tím pádem jako kazatel můžu číst, když vezmu v potaz, že jako kazatel jsem žil ve společenství s lidmi, velice těsném společenství s lidmi, o které jsem pečoval jako pastor, tak to je o tom, že jsem s dětma jezdil na tábory, s mládeží na vodu, takže ty tábory, úžasný prostě příroda, voda s dětmi i s mládeží, to vždycky byly celé týdny v létě s nimi, stejně tak jako ze seniory, které jsem tahal ven do přírody. Mohl jsem celý život zpívat a o tom to taky je, ta kazatelská práce, že si můžu s lidmi zaspívat v různých kurzech, při přednáškách, při takových setkáních, jako je tohleto. Takže to všechno mi dávala tato práce kazatele. A mohl jsem sdílet toho Pána Boha, se kterým žiju, co víc si přát. A taky je něco, co vnímáš, že ti vzala tady ta práce? Já nevím, jestli mi vzala, ale při té kráse, která jako s ní souvisí, s tím souvisí taky starosti a problémy. Já dneska mohu ochutnávat, jsem manželský poradce, že? Takže za mnou chodí řada lidí z církve i mimo církev si povídat o svých problémech a mohu srovnávat práci psychologa nebo poradce s kazatelskou práci pastorační. A víte, o čem je ten rozdíl? Že v podstatě ten psycholog vyslechne toho člověka, probere to s ním, klade mu otázky, ten člověk si sám přemýšlí, nahlas odpovídá a vlastně mu svítá a tímto pro toho odborníka končí. Nazdar. Přichází další, život jde dál. Pastor nejenom, že nemůže takhle, nejenom, že takhle nepostupuje, ale nesmí takhle postupovat. On to s tím člověkem musí prožívat, ty jeho trable, jako jeho bratr v Ježíši Kristu. Že jo? A to pak, když berete na sebe tu tíhu těch lidí, tak to dokáže pořádně člověka lámat. A tak mi doktoři jednoho krásného dne, protože jsem už léta nemocný s roztroušenou sklerózou, řekli, tak tudy, kamaráde, už cesta nepovede, musíš dělat něco jiného. A církev jim svěřila tu úlohu péče o rodiny. A tam přijdeme k našem posledním vstupu. Takže se těšíme na naši písničku. Jsem nemluvil o své ženě a ta je taky strašně důležitá. A mám tady písničku, kterou zpíváváme spolu, takže dneska to bude takové chudší. Ale bude to o tom, co jsem prožil. Že bych ji zastoupil, jo? Byla jednou jedna plavovláska, její táta nebyl žádný král. Mráz se jmenoval. Vězte, že i mě trápí otázka, jak pak to s ní asi bylo dál. Plavovláska byla tůze krásná, pokud vím. S princem měla přijít chvíle spásná, jenom s ním. Ve dne bylo slyšet, jak si zpívá. Její stín za oknem vidět byl. A jak už to v pohádkách nebývá, princ se před chaloupkou nezjevil. Najednou tváří v tvář plavovlásce on zastál. Prozaický konec téhle lásce obstaral. Smím-li dát ti radu, plavovlásce, co neví, jak to s ní bude dál. Nech být prince a nevěř pohádce, třeba z tvýho Honzy bude král. Třeba z tvýho Honzy bude král. Děkujeme. Děkujeme, Radku. No a my jsme vlastně v posledním okruhu, než potom na závěr bych tě chtěl úplně na závěr potom bych tě rád poprosil o nějakou myšlenku z knih, ale teď vlastně náš poslední okruh a téma, kdybys nám řekl něco o svojí rodině, protože vím, že jsi nejenom manželem, ale taky tatínkem a hlavně dědečkem. Viděl jsem krásné fotky na Facebooku a mám pocit, že to dědečkovství si velmi užíváš. A kdyby se nám mohl říct aspoň pár vět o tom, co dneska děláš jako poradce rodinám, a co vnímáš, že v současné době je pro ty rodiny asi nejtěžší a v čem vidíš smysl téhle svojí práce a poradenství? U nás ve sboru zrovna budeme teď mít sobotu rodinou, takže se těším na naší spolupráci. Od soboty za týden na Smíchově, přesně tak. Ano, ano, tady si viděl, že v chodbě visí Pepe. Už visí. No jistě, už visí Pepe. Víte, kdo je Pepe? No. To je důležitý vědět. Patří k všeobecnému vzdělání. Takže pověz nám něco o své rodině a vůbec, jak dneska vnímáš rodinu v této zvláštní době, Radku. To ale není úplně nejstručnější otázka. Tak věřím, že to zvládneš. No, tak já mám plavovlásku doma, jmenuje se Vlasta, kdysi dávno přijela do Prahy s rodiči. Odkud, to je podstatné. Stavět modlitebnu, no, kde přijela? Je Vašek kazatelem toho času. No to jo, ale odkud přijela? A přijela od tama, kde Vašek je doma, z jižních Čech. Děkuju. Ale nebyla z Budějovic, jako Vašek, nebo ty vlastně jaký nejsi z Budějovic. Jak se to jmenuje tam ta Vašek? Ten plášť kousek za Krumlovem. Tam si můžu vzpomenout teď. No, to je jedno, to není podstatný. Tvoje včelná, ano, moje včelná. Vašek je z Včelné a Vlasta byla z Horní Plany. Víte, jak to je v těch Černých Baronech, že jo? Že tě přeložím do Horní Plany. No, ale pozor na slepé uličky, Radku, držme se tématu. Držme se tématu. Tehdy před těmi lety 1980 to bylo, se stavěly Malvazinky, to je kostel adventistický na Malvazinkách v Praze na Smíchově a můj tchán je velice zručný řemeslník všeho druhu, takže si ho tam vzali jako jednoho z mála stálých zaměstnanců, jak se to stavělo v akci Z. A to byl způsob, jak se děvčata dostaly do Prahy, jak dvě sestry, že jo, a jak si tady našli partnery, takže od té doby jsme spolu a spolu kazatelujeme, musím říct, i když ona je zdravotní sestra a stará se o mě v RS centru, kde se léčím. Takže To je moje žena, mám 2 dcery, jedna má, kolik to? Jedna má 30 a druhá 33. Já si pamatuju, když byly holky malý, tak si vždycky říkal, moji kačeři. Když byli malí. To se podědilo, ano, velké rty jsou jejich dominanta, takže rodina kačerů, já jim to kazím, ale holky, jak už naznačuje věk, už nejsou malí, jedna vystudovala jak se mu říká, módní design. Tak, módní design vystudovala a dělá módní návrhářku a ta druhá je zpěvačka a živí se zpíváním. Vystudovala Karlovu univerzitu na filozofii, to byla francouzská kultura a umění. A pak, když promovala, tak mi řekla, doteďka jsem studovala kvůli tobě a teď budu studovat kvůli sobě. A má krásnou francouzštinu, ano. Konzervatoř v Plzni a živí se zpíváním a zpívá, skloubuje to v tom smyslu, že zpívá ty šanzony, ale nejenom šanzony, takže zpěvačka. No a Veronika má Rozálku 8letou a Tondu 6letého a Míša má Andělku. A to už je tvoje role dědečka. Protože babička, když zemřela, strašně se na vnučku od Míši, protože byla protekční, těšila a o pár týdnů to nevyšlo, ale ten zármutek z odchodu jedné Andělky vystřídala radost z příchodu druhé Andělky, takže o tom je realita života. Z pokojíčku babičky jsme vynesli rakev a za pár týdnů jsme tam vnesli. Přímo andělská rodina. V postýlku. Takže to je ten můj babinec. Ano. A chlap z toho vyčuhuje teď. Je malej po mně, jako já, ale je to teda rapl. Po tobě? Měl bych na to pár historek. Radku, a tvoje služba rodinám dneska jako rodinného poradce, manželského poradce, kdyby si měl říct v pár větách, je ještě rodina dneska in? Není to už přežitek? Já si pamatuju na to, že můj syn, když se ptali, kolik vlastně je celých rodin ve třídě, tak bylo tam 30 dětí a jenom 4 měli doma tátu a mámu. Můj syn byl úplný exot, tehdy v Plzni si pamatuji. Pořád ještě rodina má dneska smysl? Nějak to nefunguje. Jak použil to slovo exot, tak si vzpomínám v tom dětství, jak když se někdo z rodičů rozvedl mým spolužákům, tak to byl chudák, ten kluk nebo ta holka za exota. Že? Dneska se to nějak obrátilo, takže spíš exot, když je součástí rodiny. Ale minulý týden se mě ptali na Frekvenci 1, jak to vidím s rodinou, jestli ještě dneska je nutná nebo není nutná, tak jsem tvrdil, že je. A když se mě ptali, jakou podobu by měla mít, tak to je na dlouhý povídání, ale myslím stručně, věcně a jasně, táta, máma a děti, to je rodina, tak to má být, se říká u nás ve Slezsku, a je škoda, když to takhle nebude, škoda pro civilizaci, škoda pro jednotlivce, prostě zatím stojím. Jsem tolerantní, jsem schopen vnímat, že doba je složitá, že se všechno zamotalo, že zmizely vzory, podle kterých jsme byli formováni tím dědou a babičkou a rodiči. To bylo tak přirozené, ani poradce nebylo potřeba. Dneska potřebujeme poradce, protože už nevíme. Ale těší mě, když sleduju statistiky a povídám s lidma, pořád je to tak, že po tom manželství a po té rodině většina lidí touží. Jen to nějak už nejde. A tak jsem rád, že tu poslední fázi své služby mohu zaměřovat tímhle směrem a říkat lidem, nejenom tam je nějaký Pán Bůh, ale tam je Pán Bůh, který vám může dát sílu k tomu realizovat to, co sami jaksi už přirozeně nezvládáme. A protože je otec, tak nám může lecos z toho otcovství předat a naučit rodiče, jak to dělat, aby ty děti zase toužily být rodiči a aby nás měl v důchodu kdo uživit a podobně. Radku, děkujeme za tvoji službu. Poprosím o předposlední písničku. Předposlední, jo? Tak já tady koukám do takového seznamu, který jsem si psal v autě. Protože jsem fakt netušil, co mě dneska čeká. Já pořád doufám, jestli budeš zpívat Buď se mnou, prosím, když kvapí noc. Pořád čekám, kdy to přijde. Já ladím a přemýšlím, ano. Že se zkusím zeptat Lenky. Ne? Pane můj, co to dáme? Ona totiž Lenka je člověk, který se mnou a s Vlastou a vůbec s Říhovi byli o tom, že jsme zpívali prostě spolu dlouhá léta. A to už byla jiná muzika, než je ta dnešní moje. Pane můj, dal jsi mi dost šťastných chvil, mnohem víc já zažil, než jsem mohl si přát. Pane můj, marně teď vzpomínám, čím si zasloužit mám, že mě zdá se máš rád. Ježíši, prosím tě o pomoc tvou, dej mi víru, znáš každej můj hřích. Právě teď vím, jak jsem ničím, ty vším, dej mi víru, čekám dál v rukou tvých. Pane můj, napověz mi, ať vím, čím se odvděčit smím za vše, co jsi mi dal. Pane můj, jiným snad poznat dám, čím jsem prošel já sám, když jsem k tobě se bral. Ježíši, prosím tě o pomoc tvou, dej mi víru, znáš každej můj hřích. Právě teď vím, jak jsem ničím, ty vším, dej mi víru, čekám dál v rukou tvých. O Ježíši, prosím tě o pomoc tvou, dej mi víru, znáš každej můj hřích. Právě teď vím, jak jsem ničím, ty vším, dej mi víru, čekám dál v rukou tvých. Ježíši, prosím tě o pomoc tvou, dej mi víru, znáš každej můj hřích. jsem ničím, ty vším, dej mi víru, čekám dál v rukou tvých. Dej mi víru, čekám dál v rukou tvých. Tak Lenka Žílová. Děkujeme Lence, že se nechala přemluvit, děkujeme Radkovi. Radku, moje poslední otázka na tebe. Prožíváme zvláštní dobu. Každého z nás se dotýká, jsou za námi 2 roky pandemie, jen co jsme si mysleli, že si oddechneme a už bude normální doba. Máme tu válku, která nevíme, jak moc se přiblíží a každého z nás se to nějak dotýká. Jak to, Radku, prožíváš ty jako křesťan, jako táta, jako manžel, jako dědeček, jako člověk? Co to s tebou dělá a co pro tebe tady v té situaci znamená víra? A to je vlastně moje otázka, prakticky závěrečná na tebe. Já se obávám, že nejenom, že se to přibližuje, ale už v podstatě jsme ve válce, protože to, co teď jaksi se děje, na nás už teď nějako doléhá a obávám se, že bude ještě více doléhat, i když třeba pořád doufám, že nebudou na nás padat bomby a rakety. Je to těžká změna. Já jsem zrovna krátce před tím, než se to spustilo, než pan Putin, soudruh Putin, přestoupil tu hranici, kterou neměl přestoupit, tak jsem kázal o tom v jednom sboru, jak jsem šťastný, že jsem v podstatě se narodil v generaci, které se nedotkla válka. Které minula válka. A skoro si říkám, co teď. Jo. Když už je to zase, zdá se, v nějaké podobě tady. Modlím se o to, aby se to nějak zastavilo, aby Pán Bůh udělal nějaký zázrak, protože na zázraky v případě soudruha Putina moc nevěřím. On není stavěn na zázraky, takže nevím. A co víra s tím, že jo? Já se obávám, že fenomén války není nic nového. Někteří naši předkové dnes ještě žijící zažili 2 a pořád je to tady. Já teď koukám na takový seriál na Netflixu o dějinách Anglie, jak to tam ti vikingové všechno plundrovali a jak to tam vypadalo a člověk asi se potřebuje ve své malosti a říšnosti pořád rvát. A co má Pán Bůh s tím dělat, že jo? Když nám dal svobodnou vůli, řekl, nezabiješ, nebudeš vraždit, jenom tak, že se ti prostě zachce. A my si to děláme po svém a bez Boha a v Česku jsme hrdí na to, jak jsme to hodně daleko dotáhli, že jsme nejateističtější zemí Evropy. A tak jsou tady důsledky, ale ten můj Pán Bůh, který je součástí, jak jsem říkal, mého života a chodím s ním, mi říká, neboj se, já s tebou budu. I kdybys měl jít vodou a procházet plameny ohně, vždycky s tebou budu. Není to možná o tom, že vždycky přežiješ, ale vlastně ano, přežiješ, protože ve mně máš naději na věčnost a sílu pro, že to tak řeknu, umírání. Dříve nebo později všichni zemřeme, to je jistota. A umírání může být různé, může být děsivé, strašidelné a může být smutné, ale přesto s tím, že to je součást života. Když maminka umírala po covidu u nás doma ve svém pokojíčku, kam se nakonec nemocnice přece jenom nakonec podařilo ji převést, tak ji v sobotu ráno přivezli. Ona byla v bezvědomí, když ji položili do jejího pokojíčku, do postele, tak se po chvíli tak jako rozhlídla. Uviděla fotky na stěnách těch svých milovaných pravnuků a usmála se a já jí říkám, jsi ráda, že jsi doma? A ona říká, doma. A já jsem si myslel, že to zase budeme nějak spolu táhnout, že se o ní holt budu starat, protože by byla ležák. A dal jsem jí k uchu mobil a na něm byla ta písnička, co teď dozněla před chvílí, protože ji milovala. A když tam Michal Tučný zpíval Dál jsi mi dost šťastných chvil, tak se usmála, protože měla značné bolesti, přesto se usmála. A když ta písnička skončila, tak se dvakrát zhluboka nadechla a byla pryč. I takto se dá umírat. A my jsme pak seděli s tou smrtí v podstatě úplně natěsno blízko, přišli všichni ti brácha a jeho děti a tak jsme tam seděli natěsnání kolem té postele od soboty 10 hodin dopoledne do večera do 18 hodin. Kdy už nám řekli, ten koroner, ten lékař, nám říkal, tak do 6 můžete ještě sedět a pak už zavolejte pohřební službu. A tak jsme seděli kolem té postele, děti si tam pobírali a hráli, vždycky přiběhli vnuci, pravnuci, pohladili ji po těch studených rukou a Tonda říká, babička má takový hezký krk. A najednou ta smrt byla úplně jiná a o něčem jiném, než bývá. A my jsme se i smáli a plakali zároveň. A pak zapadalo sluníčko v tu sobotu večer a přitom celý den bylo hnusně. Ale když ji odváželi, tak se objevilo sluníčko a byla pryč. Ale zase se vrátí. Takže i tak smrt, i tak strach z války a ze smrti, která z ní souvisí, ale pořád mám naději, že to dopadne dobře. A když ne, tak jednou na nové zemi už nebude smrt, ani zármutek, ani bolest, protože co bylo, pominulo. A tam to dopadne dobře. Jo. Takže dopadne to dobře, i když nevíme, jak to dobře bude vypadat na té cestě. Radku, velmi ti děkujeme. Děkujeme za dnešní krásný večer, který měl vypadat úplně jinak. Ale díky Pánu Bohu i díky tobě, Radku, vypadal tak, jak vypadal. Máme o čem přemýšlet. Mohl bych tě poprosit na závěr o to, čemu my křesťané říkáme modlitba. Můžeme zůstat sedět. Já zaspívám písničku, která je modlitbou. Aha. A možná pak ještě něco dodám. Ale dobře, dobře. Já to mám rád. Ano. Vyjádřeno v písni. A je o té víře zase. A zase sladká, já se omlouvám, ale... Těšíme se na ní, Radku. Jak slabé dítě tvých teplých dlaních, tápavá ruka noří svou dlaň před mocí zlého. Ty sám, o Bože, ty sám, o věčný, jménem mocí svou chraň. Svou dám ti sílu, pane můj, své cesty cíl, své dám ti mládí, zdraví podíl. Vezmi si, pane můj, všechno, co mám, jen v srdci postav své lásky chrám. Tak úzkou cestou vede tvá ruka, o, drž mě, pane, nejsem si jist, zachovej, prosím, od pádu hřícha pro tvojí slávu. Dej, ať jsem čist, svou dám ti sílu, pane můj, své cesty cíl, své dám ti mládí, zdraví podíl. Vezmi si, pane můj, všechno, co mám, jen v srdci postav své lásky krám. Náš dobrý Bože, jsme jako děti ve tvých dlaních. Děkujeme, že nás držíš pevně ve svých rukou. A že v tobě je naše jistota v časech dobrých i v časech zlých. Pro nás nastávají složité časy a tak tě prosíme, ochraňuj nás a žehnej nám i našim nepřátelům. A veď všechny lidi na tomto světě tak, aby se ubírali správnou cestou. Amen. Amen. Vy určitě znáte, já jsem na to balil kdysi holky, zpíval to Valdemar Matuška a teď je tady taková sestava lidí, která by se mohla přidat. Tak bylo mě tak 16 let, zeleným údolím jsem si jí ved. Byla krásná, to vím, a já měl strach, jak říct, když na řasách slzu má velkou jako hrách. S Bohem, lásko, nech mě jít, nech mě jít, bude klid, žádnej pláč už nespraví, ty mý nohy toulaví. Já tě vážně měl moc rád, co ti víc můžu dát, nejsem žádnej ideál, nech mě jít zas o dům dál. A tak šel čas a já se toulám dál. V kolika údolích jsem takhle stál, hledal slůvka, co jsou jak hojivej fáč. Bůh ví, co jsem to zač, že přináším všem jenom pláč. S Bohem, lásko, nech mě jít, bude klid, žádnej pláč už nespraví, ty mý nohy toulaví. Já tě vážně měl moc rád, co ti víc můžu dát, nejsem žádnej ideál, nech mě jít zas o dům dál. Já nevím, kde se to v člověku bere, ten neklid, co ho tahá z místa na místo, co ho nenechá, aby byl sám se sebou spokojený, jako většina ostatních, aby se usadil, aby říkal jen to, co se má, aby dělal jen to, co se od něj čeká. Já prostě nemůžu zůstat na jednom místě. Nemůžu, opravdu, fakt. To nějak nevyšlo. Ale bylo to tam. S Bohem, lásko, nech mě jít, nech mě jít, bude klid. Žádnej pláč už nespraví, ty mý nohy toulaví. Já tě vážně měl moc rád, co ti víc můžu dát, nejsem žádnej ideál, nech mě jít zas o dům dál. Valdemar Matuška. Dobrou noc.